centrum sportu Benešov při základní škole Jiráskova 888, ale nejsem předsedkyně toho centra sportu. Předsedou je Jindra Slunečko, který tady byl loni, takže ho všichni znají a pamatují si ho jistě. Naše centrum sportu má asi tak 230-250 členů. Tohle máme z činnosti vypsané kroužky, softball, děláme florbal, florbalem se zabýváme hodně, takže tam potom jsou i vidět úspěchy toho florbalu na republice. Gymnastiku máme velmi dobrou, velmi dobrého gymnastu pana učitele, který kromě té gymnastiky dělá i parkour pro druhostupňové děti. Potom máme vybíjenou, pro kterou dělá Jindra Slunečko, republikového poradce. Volejbal děláme, balanční cvičení a nově teďkon jogu. Asi, co jsem tady ještě neslyšela od ostatních, tak naše kroužky se provozují výhradně ráno. My máme kroužky od 6.30 do těch 7.40, protože v odpoledních hodinách je obsazená naše sportovní hala. To je vlastně, dá se říct, jediné sportoviště, které využíváme pro to centrum sportu. A ta je využitá pro školní tělocviky do půl čtvrté. Potom už kroužky by neměly smysl, máme je hlavně pro první stupeň, takže prostě všechny kroužky máme ráno, kromě dvou, které jsme tam teda nějak vecpali na odpoledne. Naše škola má asi tak 750 žáků celkem, z toho teda kolem těch 250 sportuje v centru sportu a máme k tomu přiřazené dvě školy. Jedno je druhá základka Benešovská, celkem jsou tam tři, takže druhá základka Benešovská s námi spolupracuje a gymnázium, které tady máme zastoupené Slávkem Soustružníkem, což je předseda okresní rady Benešovské. Vedení školy naše centrum podporuje i sport jako takový, takže to je podobné, jako už tady bylo řečeno. Tak, ale vydržte ještě chviličku. Už bude konec. Úspěchy Jiráskovky jsme tady říkali loni a myslím, že kdo by je chtěl znát, může si je prohlédnout na našich webových stránkách. A to je teda několik fotek. Budova školy, tady máme sportovní halu, která je velká, zhruba tři volejbalové hřiště. Volejbalová hřiště. Hala vevnitř vypadá takto. A k tomu máme ještě venkovní hřiště. A to vypadající dvě dráhy a k tomu hřiště. Co jsem ještě neřekla, poplatky vybíráme 350 korun na pololetí, z toho jsou hrazeny některé jakoby materiální prostředky a jsou z toho hrazeny odměny učitelům, kteří vedou kroužky. Ještě něco? Myslím, že je to vyčerpávající. Děkuji.